Tak jak byste to teda zhodnotil? Osmé kolo máte, teda sedmé kolo je za náma, poslední je. Mělo být osm, ne? Hoč... ne? Pokud vím, tak na začátku hlásili sedm kol, takže je to pořád. Takže já se omlouvám. Protože i ten posun tomu odpovídá. A v podstatě těch 30 mít, které jsme absolvovali, bylo rozděleno do těch sedmi kol, aby ten, kdo začínal na nějakém místě, aby se po těch sedmi kolech dostal na to své místo zpátky. To znamená, aby každý měl dobrou i špatnou sněhovici, aby to nebylo nějak znevýhodněné. Jinak, pokud se týká kvality sněhovice, tak těch špatných bylo letos opravdu málo. Zřejmě rok byl dobrý. Já jsem osobně vlastně z těch sedmi kol měl jenom jednu, po které jsem myslel, že se tedy téměř vyzracím, jak se říká, ale jinak to bylo dobré. Kolik byste si byl schopný ještě udělat kol? Dobrete si to odhodnout, kolik byste ještě dovedl? Na každém kole piju, tak jste již tam podupí asi tolik, takže když si to spočítáte, tak jsem vypil možná dvě takové odlivky, nebo dvě a půl. Takže pokud bych měl opravdu sednout s přáteli a popět sněhovici, tak byly doby, kdy jsme ve čtyřech vypili litr sněhovice a než se říká, nic nám nebylo. Ale to jsem byl asi tak o 40 let mladší. Co říkáte na ty degustátory? Byli ukázeni dneska, spolupracovali, jak jste to viděl? Bylo to zhruba jako vždycky. Vždycky se někdo zháněl, občas musel být někdo nahrazen, ale v drtivé většiny to bylo jako... Jak se díváte na ženy degustátorky? Jak... Víte, když se hodnotí sněhovici, tak jsem si žena ní nevšímal. Pokud už včera hodnotí sněhovici, tak já myslím, že to zvládne stejně jako chlap. To jsou ženské, které sněhovici znají. Když už dají něco. Takže vydrží u některé víc jak my, jo? Chcete rést? No to nevím, to záleží samozřejmě, jak to poměřujete. Si pamatuju za studentský let, když jsem byl ještě hlavně pivař, tak my jsme udělali prostě řádově na druhou piv, tak jsme si mysleli, jak jsme stateční. Pak jsme přijeli do Prahy a seděli jsme u Zlatého Tigra. Tam seděli dvě dívky. A seděli jsme s nima a tak jsme si říkali, že by se mohli seznámit. Když jsme řádově dali na druhou piv, dívky byly střízlivé, a my, kteří jsme se snažili dobit jejich srdce, jsme hádem dělali. Takže je to relativní. No a vy jste dělali v životě co? Ještě mě řekněte, čím jste byli. Já vím, že asi nějakým profesorem. Ne? Já jsem začínal na výzkumném ústavu Kuřidělném, kde jsem teda pracoval téměř 20 let. A pak těsně před revolucí, jsem byl třídní nepřítel, on se to dneska těžko říká. Takže já jsem za těch 20 let v podstatě, já jsem přišel na výzkumách v 66. a v 68. jako nepřítel strany a lidu jsem byl zbaven funkce a vlastně od toho 89. když jsem z výzkumného ústavu odešel, jsem vlastně měl ten život větší palnutý. Ale já jsem odešel z výzkumáku ještě před revolucí. To jsem byl technika, protože jsem se dostal do Vídeňského družstva fotografie, kde tehdy fungoval předseda družstva Judák, který se zahleděl v Šuvoni, který vedl tehdy jezera Sušovice. Dával příležitost do straníku a hleděl na mě odbornost. Takže já jsem se tam stal potom výrobním náměstkem, a ty krizové roky jsem přežil na tržstvu fotografia, kde jsem byl 80 až 90 let. Když se potom fotografia začínala dělit na původní vlastníky, čemu jsem teda vlastně přispěl, že jsem chtěl, aby ty původní vlastníci to zůstali dostali do majetku, já jsem si založil vlastní firmu.
že jsem byl chemik, tak jsem hledal, kde se uplatit. Byl jsem na exkurzi v Nové Boleslavi. Tehdy jsem uviděl náhodou, zaváděli antiprachové útěrky. Těmi se utírali karoserie automobilů před lakováním. Vyvinul jsem si vlastní recepturu a jako jediný v Československu nebo v ČSR jsem ji vyráběl. A to jsem vlastně vládl až do roku 2012, kdy jsem šel potom do důchodu. Ze zahraniční konkurence byla tak veliká, že už se to nedalo vydržet a hlavně cenově nás srážili dolů. Jinak na fakultě jsem přednášel externě, když jsem byl specialista kuřovištý, tak když tam ještě kuřovištý bylo, tak jsem přednášel kuřovištý. Tak děkuju, to jsem s vás dostal, ani to jste nečekali, že vás tak vyspovídám, co? Ježišmada, vy jste profesionál. Ale nejsou. Děkuju, děkuju. Co to nesete krásného? Nesu napsané diplomy, ale zatím ještě nemají. No, můžu se podívat blízka. Trošku mě to otočte. Ještě na nich nejsou napsané místa. Ano. Místa se dopíšou, až budou výsledky. Kolik jich máte nachystaných? 60? 60. 4? 60. No 60 vzorů. Aha. Ale někteří byli dvakrát a měli tam třeba označení A a B. Kolik roku tady pomáháte jako organizátorka? Nebo moderátorka? To si nejsem úplně jistá, ale minimálně 5 určitě. Aspoň 5. Kdo vás k tomu dostal? Kapitán námořnické unie. Dušan Vojtu, jeden z pořadatelů. Aha. Já, že řeknete Tonda Blaha. No, ten taky. Tonda taky. Co si myslíte o tom, že to převzali mladí? Hodili trošku těch starších do pozadí. Je to správné, nebo není to správné? Já myslím, že do pozadí je nehodili. Já si myslím, že s nimi spolupracují. A to, že se do toho angažují mladí, je určitě dobře, protože má to novou šťávu, ale určitě by staré nehodili do pozadí. Ti staří s nimi pořád spolupracují, takže... My vidíme jen, my tady přes spodní to vidíme jen, jo? Asi, nevím, ale určitě je nehodí do pozadí. Tak děkuju, já jsem vás zkoušel, takže děkuju. Všechno dobré. Takže je po koště, tak jak teda, dobrý večer, jak byste to zhodnotil, jakožto degustátor? Vynikající degustace, pozitivní energie, Zlína tady příští, opravdu příští, a mohu říct, že mi to jako dává zabrat. Víte, ty sochy jako takové, které inspirují pozitivní Zlín, dají šichtu a budeme je prezentovat. Když jsme je vyřekli Hradci na Zámku, na Kladně jsme je prezentovali Muzeum TG Masaryka Bar, Masaryka, a opravdu stojí to za to, poslední energie Zlína stojí za to. A vy jste odkud přímo? Z Kladna a z České Karoly. Co tu děláte, tak, takový kus? Cesty, ano, takhle. My jsme de facto cestovali 1500 km, abychom se mohli být. Abychom mohli si užít poslední energie Zlína. Opravdu jo, že... Tak o tom povykládejte trošku, zkuste mě to rozvykládat. Takže takhle, potkali jsme se s docentem Blahou z Univerzity Tomáše Bati, slovo dalo slovo a přijeli jsme na Košlína. A od té doby se jezdíme už 10 let, to znamená 10 let, krát 1500 km, je 15 000 km nejméně. A jezdí sem osobnosti z Prahy, z Kladna, z Jiříkova Hradce, z České Kanady, na to, abychom uctili nejenom Univerzitu Tomáše Baťu ve Zlíně, ale také Baťu jako takového a Zlín a zlínské občany, protože tady ten pozitivní energie Zlína je jako taková zakodovaná. Bohužel je to smutný, jak to vypadá, jako takové, je to nevyužité,
je to tragédie. Je to tragédie jako na Kladně, kde polovka, která měla více jak státnou tradici, také dopadá jako zlým a jako všude. Takže jako cítíme se zde opravdu velice dobře a neváháme přijet, i když nás tady veškou námahu, peníze, kilometry, abychom uctili Tomáše Baťu, abychom uctili Univerzitu Tomáše Baťu ve Zlíně a Zlín a zlínské občany. Tak děkuju a prosím, s kým jsem mluvil? Jmenuji Huněk Karel, společně za pozitivní přístup životu a řádu všem Institutu modré růže. A máte svoje stránky nějaké? Máme. www.vrčicidvoreš.net. Prosím vás, a co jste dělal, když jste byl mladým mužem? Co jste dělal? Nějakého profesora? Nebo? Dělal jsem všechno. Dělal jsem od náměstka až po strojvedoucího, sochaře. Dělal jsem designéra, muzejníka, teď jsem stařec. Jste stařec, jste šikovný. Který dělá muzeum jako takové, v České Kraměnice a všichni se ještě zvu. Vstupné zdarma, Louka, Rybník a všechny to jsou zdarma. Všichni pozitivní lidi zvolí České Kraměnice. České Kraměnice Jindřichova Hradce, Lanště, Červená Lhota, Jindřichov Hradec. Přijďte pobejt, ještě zvu. Je tam krásně, děkuju, děkuju. A na kole tam máte pěkné stezky, že? Na kole, ano, samozřejmě, to vynikající na kole, na houby, pěšky, kouzelné, nádherné. Ale sněhovicu tam nemáte? Sněhovicu tam nemáme. Tam je, pozor, tam je kraj kyselý, ale ty kyselý tam si dělá akorát ocet. Sněhovice nemáme, proto jsme tady. Ale máte tam pohostinné lidi také? No. No, řekněte, že jo. Řeknu, že tu jo, kameru, abyste nedostali někdy za rohem. Takhle, my jsme náplava, my jsme pohostinní, ale jako... Ano, jsou tam pohostinní lidé. Tak to jsem chtěl slyšet, děkuju a pěkný zbytek večera, děkuju. Těší mě a budu se těšit v České Kraměnice. Na shledanou. 25 je 20.